Tak když jsem to pozvání dostala, tak mě vůbec šokovalo, že pozvali vlastně mě a myslím si, že je to velká čest sem přijít a tahle nabídka se prostě neodmítá. Tak představu mám, doufám, že se budeme bavit o dinosaurech a uvidíme snad ty dinosaury a uvidíme, kam nás celý vlastně to téma o těch dinosaurech zavede. Já vlastně nevím, mě teď nic nepadá, snad jaký jeho nejoblíbenější zvíře by mě třeba zajímalo. Tak těším se, jsem mírně nervózní, ale tak snad to dopadne dobře, těším se, fakt se těším.